Krásný dobrý den. Já jsem přišla sem na kliniku Altos proto, aby se tady o mě postarali. Protože vím, že mají spoustu báječných přístrojů, které pomáhají na všemožné věci, které se nám na nás nelíbí, jako je depilace, jako jsou různé přístroje, jako například tento, což je přístroj Triactive, který jsem dneska přišla vyzkoušet já na to, abych si trošičku zpevnila pokožku, protože přece jenom po těch třech dětech a v mém věku už je potřeba o sebe pečovat. Já mám za sebou krásnou hřejivou proceduru na bříšku a na hýždích. Je to velmi příjemné, nebolí to, odpočinula jsem si, chviličku jsem si i pospala a teď se těším, že mi tady Markétka udělá i zpevňující kůru na obličeji.